Ke mně. Knoze. Zase krok dozadu a ke mně. Ke mně. Knoze. A je ono. Ano. Do třetice ke mně. Ke mně. A knoze. Knoze. To je dobře. Ano. Tak, necháme sedět. 5 kroků před tři. Zůstaň. Ne. Seď. Položíme. Lehni. Brny, lehni. Lukáši, postavíme. Staň, stůj. Ne, stůj. Pavle. Brny, staň. Staň. Stůj. Pojďte ke psu. Staň. Prostě do sedu. Kroze. Tak, ukáž sám, jo? Nechu sedět, 10 kroků před psa. Seď. Klidně můžeš předpovolit na zůstaň. Tam bude zůstaň, lehni. Tak, polož. Lehni. Lehni. Zůstaň, lehni, že? Posaď, zůstaň. Sedni. Zůstaň, sedni. Sedni. Důrazněj ty povely dávej. Staň, stůj! Ke mně! Knoze! Kolik má? 10 rok má, že? Rok, pochvál ho! A pochval, když se podívá. Tak, Pavle. Zůstaň. Polož. Brny, lehni. Posaď. Brny, sedni. Sedni. Dobrý. Jak je starý, Pavle? Rok. Má taky rok. Roční pejsci.